Zatočíme, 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 zatočíme
dvě, jedna, kryžita. A rozhol, tam ho, tak. A točí, máme tu kruh. Točíme. A vidíš, a dolů, a nahoru, a dolů, a nahoru. Natáhnu, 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 natáhnu,
Jsi jo, to se nám krásně vede, tak zvuk. Když tam sušenku, že? Tak je krásné, já se na něho lehnu.
Tady leží, no ty se skoro vlastně podíval, pohledíš, mě to děkuju. Ty lehla. Ne, to jsem si na poštář. Na ten poštář. Za tebou. Rozhouku, rozhouku a rozstočím. A už to dělá zase zvuky. Slyšíš? Podívej, rozhouku ho, rozhouku ho. A zamotalo se, zamotalo. Rozhouku a roztočím. Vidíš, točí od nás zvuky, pištý.